HCB, HC Baník, ole! Tak takto jste fandili celé utkání HC Most versus HC Berounští Medvědi. Jinak během dnešního utkání se představovala obec Obrnice. Svou volnou jízdu v krasobruslení předvedla Klárka Pechanová. Úvodní buly střelila starostka obce Obrnice Drahomíra Miklošová, která i hráčům popřála hodně štěstí, což se vyplatilo. Obec Obrnice se představovala i vernisáží a prací dětí ze základní školy v Obrnicích a po přestávce vystoupil taneční soubor z komunitního centra Duhovka. Samozřejmě i během tohoto utkání jsme hledali toho nejlepšího fanouška a překvapivě vyhrál ten nejmladší, 6letý Jakub Filip z Mostu, který fandil komu jinému než Mostu. A nakonec zápas prodloužení dopadl dobře. 3-2 pro Mostecké. Ano, opravdu nádherný zápas. Díky atmosféře všech fanoušků a díky atmosféře Obrnic. No a my vás přivítáme již příští středu v Mostě na domácím ledě 30. října proti Benátkám. Přijďte fandit, přijďte si zahrát od toho nejlepšího fanouška a vyhrát MP3.